Dobrý den, jmenuji se Eva Michaláková, pocházím z České republiky, jsem matkou dvou synů, Denise a Davida, kteří byli násilně odebráni norskou sociální službou Barnevern v květnu 2011. Nemám právo děti kontaktovat telefonicky ani prostřednictvím Skypeu. Při případných schůzkách nesmím děti obejmout, musím počkat na to, až aktivita k oběti přijde od dětí. Nesmím také hovořit o dětství, které děti prožily na Jižní Moravě s dědečkem a babičkou. Já nejsem samotná, která o děti v Norsku přišla. Je zde i spousta norských rodin a lidé ze zahraničí. Prosím vás o vaši pomoc. Dne 30. května se zde v Norsku před parlamentem a v jiných evropských městech před norskými ambasádami bude konat demonstrace. Za každé odebrané dítě bude kladena jako symbol růže. Norsko mi vzalo mé děti, ale já se nenechám zastavit a o děti budu pokračovat bojovat. Denisku a Davidku, miluju vás a svůj boj nikdy nevzdám.